Jo, tak já děkuju za pozvání, děkuju za možnost tady vystoupit na panelu Kapitalismus a klima. Já dneska, jak už říkal předřečník, nebudu mluvit o tom, co je to klimatická změna, nebo vás se snažit přesvědčovat o tom, že lidi jako mají vliv na klima a podobně, protože věřím, že jsem tady mezi lidma, kteří jako ví, že 97% vědců se shoduje na tom, že je to nějaká změna klimatu, na kterou má vliv člověk. To, co já se, o čem tady budu chtít mluvit, je nějaký jako jiný pohled, který se jako kriticky, který se začíná, zejména na západě se začíná stávat mainstreamem v tom environmentálním hnutí. A to je takzvaná klimatická spravedlnost, o které budu mluvit. A proto jsem si vytknul těch 6 bodů, které jsou jako stěžejní pro ten diskurs k klimatické spravedlnosti. A vlastně od každém z nich by se dalo mluvit hodiny, ale tím, jako, že mám nějaký 20 minut, tak to vezmu tak jako průřezově. Takže prvním bodem je teda kritika postkolonialismu. Když se konaly klimatické pochody letos těsně před pařížskou konferencí, tak do Londýna přijela taková skupina komunit z globálního jihu, které jsou nejvíc zasaženy tou změnou klimatu, a na banner si napsali Still Fighting CO2 Lianism, jako stále bojujeme s CO2 Lianismem. Co se za tím bannerem v podstatě skrývá, je jako poukázání na nerovnost v dopadech na bohatý sever a na chudý jih, na jako těch environmentálních problémů, že v podstatě chudé státy globálního, že ta klimatická změna kopíruje v podstatě mocenské rozložení společnosti na té globální úrovni, že jako větší mírou dopadá na země globálního jihu. Proč je tomu tak? Je to například z toho důvodu, že zemědělství často na tom globálním jihu je založeno na jakési předpověditelnosti počasí, že ti zemědělci umí předpovědět, kdy budou období sucha, kdy bude naopak období srážek, a tím, že se jako to klima mění a že jako to sucho je delší, nebo ty srážky nepřijdou, anebo přijdou jako intenzivnější, tak to vlastně nabourá celý ten cyklus, na který oni jsou jako dlouhodobě zvyklí. Stejně tak je rozdíl, když je jako enormní sucho v České republice, jako jsme měli v létě, anebo když je sucho prostě někde na globálním jihu, protože u nás máme finance na to se na to nějak adaptovat, kdežto tam na to finance, že jo, nemají. Právě z toho důvodu, když se mluví o nějaké klimatické politice, tak se často zmiňují takzvané spravedlivé podíly na snižování emisí. To je myšlenka založena na tom, že ty státy, které jako nejvíc vypustily emisí v historii, což jsou státy bohatého severu, protože 80% emisí od průmyslové revoluce vypustily ty státy bohatého severu, tak že vlastně ty mají nést největší břímě toho snižování. Stejně tak i firmy, protože od roku 1751 63% všech emisí vyprodukoval pouze 90 firm. Si mezi nima budete znát Shell a takové ty profláklé fosilní firmy. Skupina, která si říká Civil Society Review, jednou vypočítala, jaké jsou ty podíly teďka na tom snižování emisí, a přišli k tomu, že z hlediska těch spravedlivých podílů USA a Evropa je teprve na nějaké polovině těch podílů, zatímco Japonsko na jedné pětině, a že většina těch států toho globálního jihu buď toho spravedlivého podílu už dosáhla, nebo dosahuje, nebo ho jako jasně překračuje. Druhý bod, o kterém bych tady chtěl mluvit, je kritika politiky škrtů z toho environmentálního hlediska. Protože klimatická změna poskytuje další silný argument proti politice škrtů. Uvedu příklad, když v roce 2007 byly velké záplavy ve Velké Británii, byly historické rekordní, tak ty měly zničující dopady hlavně kvůli tomu, že těsně před tím, než ty záplavy vypukly, tak konzervativní vláda škrtla nějakých 300 protizáplavových programů a propustila 1500 lidí z agentury odpovědné za protizáplavová opatření. Takže jako to je jako taková typická, že nejenom ty sociální opatření jsou škrtané většinou tou politikou škrtů, ale většinou to odnáší i ty jako environmentální opatření. Celkově pak jako to, co snažíme prosazovat, jako přechod k bezuhlíkové ekonomice, nějak založené na demokratizaci celé té energetiky, a důraz na sociální spravedlnost, tak jde v podstatě úplně naproti té logice škrtů, protože
ten přechod na bezuhlíkovou ekonomiku naopak potřebuje jako nějaké veřejné investice, nějaké vytváření prostě nových zelených pracovních míst a podobně. Třetí bod, který je hodně důležitý v té kritice klimatické spravedlnosti, tak je to environmentální kritika mezinárodního obchodu a volného trhu. Zase začnu příkladem. Je to příklad ze Severní Ameriky, z USA a z Kanady, kde se v loňském roce podařil obrovský úspěch, podařilo se zastavit těžbu páteřního ropovodu Keystone XL, který se snažili vlastně prosazovat společnost TransCanada. Snažil se prosazovat proto, aby znova nakopli těžbu ropy z dechtových písků v kanadské Albertě, který je jako jeden z nejhorších vůbec projektů vůbec na světě. A to se podařilo stopnout. Podařilo se to díky občanskému tlaku, díky přímým akcím občanským neposlušnostem. Ale co se nestalo? TransCanada dneska žaluje USA u mezinárodní arbitráže o ušlý zisk a o náklady, které do toho jako vložili. To, co jim umožňuje v podstatě tohle udělat, je smlouva NAFTA, že jo, která byla uzavřena mezi USA, Kanadou a Mexikem a která je před obrazem tady známé transatlantické dohody TTIP. Že to je takový krásný příklad jako toho, že ten mezinárodní obchod, tak jak funguje, je zároveň nastaven tak, že ty firmy se můžou pouštět do nebezpečných projektů, protože ví, že to riziko je nějakým způsobem jako menší, je nějakým způsobem minimální, protože když se jim to povede, tak z toho budou mít nějaký zisk, a když se jim to nepovede, tak je prostě lidi vyplatí ty státy v těch arbitrážích, že jo. Podobně tak jako otevření toho trhu a rozšíření nadnárodním výrobcům zase bude nadále potlačovat nějaké lokální malé výrobce. Rajčata se nebudou dovážet tady někde z okolí, ale budou se dovážet tam, kde se nejvíc budou porušovat jako práva zaměstnanců a nějaké sociální práva. Tím se samozřejmě zase budou zvyšovat emise. K té kritice volného trhu z environmentálního hlediska, tak v podstatě k tomu mám takové tři čísla. V roce 2009 na kodaňské konferenci se vlastně politickým rozhodnutím určilo, že by oteplení planety nemělo překročit 2 stupně Celsia od průmyslové doby. A od té doby se začíná počítat takzvaný uhlíkový rozpočet, což je jako množství uhlíku, které my můžeme vypustit do ovzduší, aniž bychom tu planetu oteplili o 2 stupně. A ty čísla jsou asi 3 roky stará, ale jako myslím, že jako ilustrativně to bude stačit. Tehdy se počítalo, že nějakých 565 gigatun uhlíku ještě můžeme vypustit do ovzduší. Ale zároveň fosilní průmysl disponuje zásobami o hodnotě 2795 gigatun. Což znamená, že fosilní průmysl v současnosti má 5x víc vlastně zásob uhlíku, než kolik můžeme spálit, abychom nepřekročili ty 2 stupně Celsia. Ale tady je třeba říct, že to není nějaký jako nejsou to určené jako bezpečná hranice, ale je to prostě rozhodnuté politicky jako ty 2 stupně Celsia. Je to hodně napadnutelné, protože spousta věců říká, jako že oteplení o 1,5 stupně Celsia bude mít jako drastické dopady. Třeba například Shell ve svých business plánech počítá s oteplením až o 4 stupně Celsia, tak to je jako vidět, že tady na tom jde vidět, jako že prostě to nemůžeme nechat na volném trhu, protože nás jako ty fosilní firmy pomalu jako zavraží. Čtvrtý bod, o kterém chtěl mluvit, tak je vliv korporací na klimatickou politiku. Vlastně ta klimatická politika začala někdy v roce 1992, od té doby se vyjednává na půdě OSN takzvaná rámcová úmluva OSN o změně klimatu a vlastně od té doby se mluví často o zákulisní lobby fosilních korporací, mluví se o tom, nejvíce o tom mluvilo po roce 2009 po neúspěchu konferenci v Kodani, ale od roku 2013 už je to fakt jako úplně viditelné nejvíc, jak ty fosilní korporace dokázaly ovládnout prostě celý ten proces vyjednávání té rámcové úmluvy. V roce 2013 poprvé bylo umožněno jim, aby sponzorovali tu konferenci, takže se vlastně stala taková bizarní situace. Třeba ArcelorMittal byl jedním z hlavních sponzorů v klimatické konference ve Varšavě, což je jako srovnatelná situace, jako kdyby konferenci o rakovině plic sponzoroval Philip Morris třeba. A stejně tak v tom roce 2013 Christiana Figueres, výkonná tajemnice OSN,
která se zabývala otázkou klimatu, tak vystupovala na kontrasummitu Světové uhelné asociace. A letos v Paříži, když jsme tam byli, tak tam to bylo úplně jako viditelné, úplně jasně, úplně to bylo jako explicitní. Jako ty znaky těch fosilních korporací byly víceméně všude nějak. A zároveň se tam, mimo to, že to zase sponzorovali, tak se tam konala takzvaná expozice Solution 21, neboli řešení 21. Měla byla součástí oficiálního programu té konference a možnost ukázat tam řešení klimatické krize stálo v podstatě 250 milionů euro. Konalo se to v Grand Palais na Champs-Élysées, takže v podstatě je jasné, kdo se tam v podstatě mohl dostat, kdo tam mohl jako prezentovat ta řešení. Z toho důvodu jsme tam taky dělali přímou akci a podařilo se nám první den zavřít celé to expo, jako na první den celý zavřít. Podle toho, jak roste ten vliv korporací na tu klimatickou politiku, tak vlastně vypadá i ta pařížská smlouva. Ona není v ní ani jednou zmíněné fosilní zdroje nebo fosilní energetika, fosilní průmysl, nejsou v ní zmíněné ani jednou obnovitelné zdroje. Je hrozně vágní a jako je napsaná tak, jako mluví se tam o nějaké klimatické neutralitě, tak jako vágně napsaná, že otevírá možnosti různým technologickým řešením, které právě prosazují ty korporace, jako například jadernou energetiku, frakování nebo carbon capture storage, jako metody zachytávání uhlíku pro to, aby jako ten fosilní průmysl mohl přežít, tak přichází tady s těmi technologickými nápady. Až po ten jako úplně nejuchylnější asi nápad, kterým je jako rozprašování síry do stratosféry, kterým jako bude blokovat sluneční záření. O tom se fakt jako reálně uvažuje a reálně se do toho cpou peníze. Takových věcí. Pátý bod, o kterém bych chtěl mluvit, tak je vlastně environmentální kritika greenwashingu. On se často, a v Česku je to docela vidět dost, se ty environmentální problémy rámují jako morální problém, jako že můžeme změnit ten svět, že můžeme jako změnit, zachránit ten svět pomocí změny nějakých našich konzumních návyků, že budeme nakupovat biopotraviny lokální, budeme jezdit na kole, míň jíst maso a podobně. Což jako je samozřejmě důležité, jako lidská stopa naše je důležitá, ale často právě tenhle jako zaměřit se jenom tady na to, často právě sklouzává do toho greenwashingu, což je takový koncept, kdy nějaká firma, která dělá jako špatné věci, dělá jako ničí životní prostředí, tak se snaží se představit a snaží se ukazovat jako ekologicky zodpovědná, snaží se ukazovat to právě a právě díky tomu se snaží jako dosahovat nových trhů, zvyšovat zisky, indukovat nadále spotřebu a podobně. Takovým typickým příkladem je firma Veolia, na to je to asi jako nejvíc vidět. My když jsme byli v Paříži, jak jsme čekali s Joškou Potočkou, jsme čekali ve frontě právě na tu přímou akci, na tu vernisáž, tak tam kolem nás jezdili takové zelené, jako zelené auta, nebo to nebyly auta, to bylo jako poháněli na kole, ale bylo to jako od Veolia, bylo to jako takový obrovský zelený ve tvaru žáby, jenom je to kuňkalo, ti lidi jako chodili fakt jako oblečení úplně do zeleného. Přišel za náma jako týpek z Veolia a začal nám říkat, no, jak jim jako na tom hrozně záleží, jak jako v podstatě pro ně to hrozně důležité, ta klimatická změna. Podobné věci a přitom, když se podíváte na podnikání Veolia, tak oni vlastní spoustu uhelných elektráren tady v Česku, Třebovice u Ostravy třeba, jsou známí tím, že jsou největší privatizátoři vody jako celosvětově, takže jako na ta Veolia je prostě typický příklad toho, jak se jako firma snaží dosahovat těch nových trhů a snaží se oslovovat ty jako ekologicky smýšlející prostě lidi tím, že jako se snaží prezentovat jako nějaká chápete, jak to myslím. Další věc, co jakoby přenáší na ten morální problém a na to, že je to vlastně otázka nějaké individuální etiky, tak je, že to často vede i k nějakému jako pocitu nadřazenosti a nějakým jako dalším důvodům, proč poradat chudými lidmi, kteří prostě často nemají ani jak jako dosáhnout nebo nemůžou dosahovat těch jako přísných environmentálních standardů. A celkově to celý ten problém depolitizuje a jako odvrací pozornost od těch jako skutečných viníků té klimatické krize. Jako na to má dobrý bonmot Naomi Klein, která jako říká, že z té klimatické změny se prostě jako nepronakupujeme. No. A šestý, poslední bod, o kterém bych chtěl mluvit, je právě ta intersekcionalita a to v podstatě v mém pojetí znamená, že jako když vedeme nějakou environmentální kritiku, tak musíme hledat jako přesahy do jiných témat. Protože, jak už jsem jednou říkal, tak klimatická změna kopíruje prostě mocenské rozložení ve společnosti a jako ve spoustě rovinách.
takovým žavým tématem teďka je prostě migrace. Co se málo mluví, je, že OSN dneska eviduje 27 milionů lidí, kteří přišli o domov v souvislosti s klimatickou změnou. Ramuje jako takzvané klimatické uprchlíky, kteří ale nemají žádné, jako nenabývají žádné práva, jako nenabývají třeba váleční uprchlíci. To je ten rozdíl. A počítá se, ty předpoklady jsou, že do roku 2050 by se ten počet měl jako 10x zvýšit. Podobně tak jako vliv klimatické změny na nějaký vznik konfliktů a na vznik válek, o tom se málo mluví. Například, když teďka hodně debatuje válka v Sýrii, tak existuje jedna studie, která je docela dobře zpracovaná, že v Sýrii před tím, než vypukla ta občanská válka, tak bylo 5 let jako dlouhé enormní sucho, které právě jako nabouralo to místní zemědělství, aby je popsané, jak se vlastně ti lidi začali kvůli tomu suchu stěhovat do těch velkých měst, začali žít na tom předměstí a tam jako začali být jako samozřejmě nespokojeni, začali tam vlastně ty problémy. Podobně tak v deltě Nigeru, taky jsem viděl studii jako vliv těžby ropy v deltě Nigeru, kde od 50. let minulého století těží Shell a na vznik prostě ozbrojených skupin a na vznik těch jako těch bojových skupin, které se tam jako tvoří právě vliv té těžby ropy. Stejně tak jako klimatická změna zhoršuje nerovnost mezi lidma a pomáhá rozevírat ty nůžky mezi bohatými a chudými. Protože, jak je známo, chudí lidi trpí více, například typicky v loňském roce ve Velké Británii trpěl takzvanou energetickou chudobou, což znamená, že jako lidi mají špatný přístup k energii, k elektřině a podobně. 1 milion pracujících lidí, což byl vlastně rekord v loňském roce, takže jakoby ty klimatické problémy jako prohlubujou tu chudobu. Podle Světové banky v důsledku zvyšujících se teplot upadne v příštích nějakých 5 až 10 letech další 1 milion lidí do extrémní chudoby. Takže to je jako další takový jako přesah těch environmentálních problémů. A pak ještě, co ještě dál bych chtěl mluvit jako o rasismu, což je věc, kterou si tak hnedka nespojíte, jako klimatická změna a rasismus, ale například když v roce 2005 v New Orleans byl hurikán Katrina, tak teďka v loňském roce vyšla studie, ve které popisují, jak se jako přebudovávalo to město, jak se ten New Orleans jako znova stavili a došli k tomu, že v té bílé majoritě se jako mnohonásobně zvýšila životní úroveň, zatímco těm jako minoritám se právě jako úplně zhoršila. Podobně tak, když se dělají ty velké projekty a těží, například, jak už jsem mluvil o té těžbě ropy z dechtových písků v kanadské Albertě, tak tam se právě obrovským způsobem pošlapávají práva domorodých obyvatel, třeba tím, že se těží na jejich posvátných místech, nikdo se jich na to neptá. Posledním vlastně bodem, ve kterém se dá taky klimatická změna je viditelná a hned si ji tak nespojíte, tak je třeba feminismus. Protože ať už z těch jako konečných důvodů, že největší podíl mezi chudými lidmi zaujímají ženy, stejně tak mezi klimatickými uprchlíky mají ženy 80% zastoupení. A podle OSN při přírodních katastrofách ženy umírají 14x více, je to hlavně kvůli kulturním předpokladům, tomu, že často nemají třeba jako na tom chudém jihu skilly na to, aby kvůli kulturním předpokladům nemají skvěle na to, aby třeba jako neumí plavat a podobně. A celosvětově produkují 70% jídla, takže jsou zranitelnější vůči právě výkyvům toho zemědělství a podobně. No, to je asi vlastně to hlavní, co bych chtěl, abyste si odnesli z téhle přednášky, je, že ta klimatická změna v podstatě, teďka když jsem mluvil o té intersekcionalitě, tak klimatická změna není třeba hlavní příčinou válek, není hlavní příčinou rozevírání nůžek mezi chudými a bohatými, ale jako významným akcelerátorem, který jako není až tak vidět, který právě jako si hnedka lidi jako nespojí, ale právě jako je důležité to vnímat a že se ty problémy budou zhoršovat, že ty rozdíly mezi chudými a bohatými jsou jako právě, že ta klimatická změna je tím akcelerátorem, je akcelerátorem těch válek a podobně. A ještě závěrem, abych jako nebyl jenom tak negativní, tak udělám takový oslý můstek k té přednášce od Kristýny, která bude mluvit potom. Řeknu, že vlastně tenhle typ hnutí, o kterém jsem mluvil, to za klimatickou spravedlnost, už se
na západě už se z toho začíná pomalu stávat jakýsi mainstream, je to hodně debatovaná věc, jako k tomu přistupovat jako ke kritice celého systému. A už má i svoje nějaké praktické jako výsledky. Možná jste zaznamenali, v Kanadě vznikl takzvaný Leap Manifesto, neboli skokový manifest, který právě jakoby dokázal absorbovat všechny tyhle kritiky. Když si ho přečtete, je přeložený na deníku Referendum, nebo si můžete najít na těch přímo na těch jejich stránkách Leap Manifesto, tak tam je vlastně kromě toho, že je jako rámovaný přechodem na tu bezuhlíkovou ekonomiku, tak je tam kritika té politiky škrtů, je tam kritika potlačování práv domorodých obyvatel a všechny tyhle druhy kritik jsou v ní obsaženy. A my, když jsme byli v Paříži a byli jsme na přednášce, kde právě lidi, co stojí za tím manifestem, to prezentovali, tak tam to bylo jako úplně viditelné, jakože to je v podstatě nějaký nový typ hnutí, protože oni to, kromě těch jako konvenčních ekologických organizací, tam měli velké zastoupení odborové organizace, měli tam antifašistické organizace, feministické organizace. Pamatuju, jak nám Naomi Klein říkala, že vždycky, když se jako nejvíc rozhádali, tak to byly právě jako ty feministky, které je dokázaly jako stmelit, že když jako tam měly hrozné hádky, když dělali ten manifest a podobně, tak jako, že jako jim měli jako významný jako vliv na to, jak to celé v podstatě vypadalo. A ten manifest v podstatě jako způsobil, jako obrovsky nastartoval debatu v Kanadě těsně před volbama a je možná částečně tím, jak se ta debata rámovala, jak ta debata vypadala, tak možná částečně díky tomu Harper už není premiér. Takže to je vlastně takový jako nový typ hnutí, který se jako začíná dostávat, nějak se jako hodně debatuje a myslím, že teďka bude důležité, jak to budeme reflektovat tady u nás v České republice, a protože tady je to občas složitý. Já vám děkuji za pozornost a předám mikrofon.